Ahoj. Polovodičové součástky, kterým se budeme v tomto díle věnovat, patří k základním stavebním prvkům všech elektronických přístrojů, jako například televizí, počítačů nebo mobilů. Ale najdeme je i v přesných měřících přístrojích. Jejich hlavním úkolem je zjednodušit zapojení elektronických obvodů. Kdybychom je totiž neznali, tak by některé obvody ani nemohly existovat nebo by byli podstatně složitější a větší. Větší a složitější by byly také přístroje z nich sestavené. A také by měly obrovskou spotřebu elektrické energie. Za předchůdce polovodičových součástek lze považovat elektronky. Z těch byl například sestaven jeden z prvních univerzálních počítačů ENIAC obrovské monstrum ze 40. let 20. století o rozměrech velké místnosti, který se tak zahříval, že k jeho chlazení bylo zapotřebí dvou leteckých motorů. A jak tedy ty dnešní polovodiče fungují? Polovodiče jsou látky, které mají schopnost chovat se za určitých podmínek, buď to jako vodiče elektrického proudu, nebo naopak jako izolanty. Podmínky, které můžeme u polovodičů měnit, jsou vnější a vnitřní. Vnější změníme tím, že polovodiči dodáme některý z druhů energie, nejčastěji tepelnou, elektrickou nebo světelnou, a vnitřní změníme příměsí jiného prvku. U polovodičů dále rozlišujeme vodivost, a to vlastní a příměsovou. Nejprve se podívejme na vlastní vodivost polovodičů. Vše, jak už to v tom našem vesmíru chodí, začíná u atomu. A nás bude hodně zajímat jeho poslední vrstva a chování elektronů v ní. Této vrstvě se také někdy říká valenční vrstva. Příkladem je čtyřvazný křemík, který má 14 elektronů. Z toho jejich deset navázáno pevněji na jádro, a zbývající čtyři se nachází ve valenční vrstvě, a ty nás budou zajímat nejvíce. Na krystalu křemíku si ukážeme, co se děje ve valenční vrstvě. Ve skutečnosti je krystal křemíku složitější, ale takto si to lépe vysvětlíme. Atom křemíku. To je on. Křemík má při nízkých teplotách velký elektrický odpor neobsahuje žádné volné elektrony, které jsou podmínkou pro vedení elektrického proudu. A proto je špatně vodivý. Změňme nyní vnější podmínky a zvyšme teplotu krystalu. Tím elektronům dodáme energii. Valenční elektrony se v krystalickém řížce rozkmitají a mohou opustit své původní místo. Vznikají tak volné elektrony, které tvoří elektrický proud. No jo, ale když se uvolní elektron, tak co tam po něm zbyde? Díra. Tedy zbyde po něm kladně nabité místo. Zdánlivá kladná částice, pro kterou se používá pojem díra. Do té díry může přeskočit zase jiný uvolněný elektron. Čup. No vidíte, a je tam. A navenek to vypadá, jako by se kladná díra posunula. Ovšem po přesunutém elektronu zbyla díra jinde a do ní může přeskočit zase jiný elektron. A tak dále, a tak dále, a tak dále, a tak dále. Setkáváním děr s elektrony dochází k zániku děr i volných elektronů a tomuto jevu říkáme rekombinace. Pokud nyní k takovému polovodiči připojíme zdroj napětí, tak se záporné elektrony začnou přesouvat ke kladnému pólu zdroje a kladné díry k zápornému, Vzniká tak elektrický proud. Objasnili jsme si tedy polovodiče s vlastní vodivostí. Látky, jejíž krystaly jsou tvořeny atomy jednoho jediného prvku. A teď se pustíme do polovodičů s příměsovou vodivostí. To jsou takové, které vznikají z polovodičových prvků, ale ještě je k ním přimíchán a stačí opravdu malé množství prvek jiný. Příměsí se snažíme dosáhnout toho, že v polovodiči převládne buď to prout tvořený volnými zápornými elektrony, což je vodivost typu N, nebo zcela naopak kladnými děrami, a to je vodivost typu P. Nebojte, vysvětlím N i P. Nejdříve vodivost typu N. Jako příklad pro pochopení principu si necháme nám už známý čtyřvazní křemík. Vodivost typu N vzniká příměsí pětivazného prvku. Příkladem může být fosfor, který má ve valenční vrstvě atomu pět elektronů. V krystalickém řížce látky je atom fosforu vázán čtyřmi elektrony k atomu křemíku a ten pátý elektron, sirotek, se už nemá na co navázat. Tak co mu zbývá? Zúčastní se tedy vedení elektrického proudu. Tuto pětivaznou příměs v polovodiči nazýváme donorem, dárcem, protože daroval jeden volný elektron. A teď vodivost typu P. Zůstaneme stále u křemíku a abychom dosáhli vodivosti typu P, bude tentokrát přímě stvořit prvek pouze se třemi valenčními elektrony, například bor. Když se trojvazný prvek naváže na čtyřvazný křemík, Stane se to, že se ten chybějící elektron u si navenek projeví jako kladný náboj, díra. Trojvazná příměst v polovodiči se nazývá akceptor. Když už teď víme, co je to vodivost typu N a typu P, tak si můžeme objasnit, co je to přechod PN. Vznikne tak, že za sebe spojíme dvě oblasti, jednu s vodivostí P a druhou s vodivostí N. Fígl je v tom, že tento přechod mezi oblastí N a P vede elektrický proud pouze při přiložení napětí jedné polarity. Takže na jedné straně máme velké množství kladných děr a na druhé volné záporné elektrony. Pokud k přechodu PN nepřipojíme zdroj napětí, děje se to, že volné elektrony přeskakují do kladných děr. Rekombinace. Pamatujete? A tím vytvoří hradlovou vrstvu, která je nevodivá. Logicky, volný elektron zapadl do díry, a polovodič tak nemá žádné další volné elektrony potřebné k přenosu elektrického proudu. V hradlové vrstvě již nejsou další díry a ani elektrony. Je to logický. Pokud ale nyní připojíme zdroj napětí, a to tak, že k polovodiči P připojíme záporný pól, a k polovodiči N kladný pól, tak elektrony budou přitahovány k plusovému pólu a naopak díry k pólu minusovému. A tím se hradlová vrstva bez nábojů ještě rozšíří. Přechod je zapojen v takzvaném závěrném směru. Takto zapojeným přechodem nebude procházet elektrický proud a přechod se bude chovat zjednodušeně řečeno jako vypnutý vypínač. Když ale zdroj napětí připojíme přesně opačně, tedy jej přepolujeme, stane se to, že se hradlová vrstva zmenší a přechod se bude nacházet v takzvaném propustném směru. Elektrony se spolovodiče N pohybují přes hradlovou vrstvu do oblasti P a pak až do kladného pólu zdroje. Pohybují se samozřejmě i díry z polovodiče typu P, ale směrem opačným. Přechodem teď může procházet elektrický proud. Při použití dvou takovýchto přechodů, třeba PNP nebo NPN, získáme tranzistor, který funguje jako maličký a velmi rychlý vypínač. Může být tedy zepnutý nebo rozepnutý. A obrovské množství, desítky milionů těchto tranzistorů, jsou umístěny v mikroprocesoru, tedy v mozku každého počítače, tabletu nebo mobilu velmi rychlým spínáním a rozepínáním těchto transistorů mikroprocesory řeší matematické úlohy. Říkají displeji, co má nakreslit, nebo posílají SMSky vašim kamarádům. A je určitě fajn, že se transistory podařilo zmenšit, protože jinak by váš mobil byl velký třeba jako automobil. A to bych chtěl vidět, jak byste si ho narovali pod lavici a hledali v něm taháky. Navíc se to nesmí, nebo nemá. Ale Vidíte, že bez polovodičových součástek bychom se dnes jen tak neobešli. Tak a vy už teď víte, co mají tyto součástky uvnitř. Třeba křemík a nějakou příměs a elektrony a díry. A já doufám, že vám dnešní informace také nezapadnou do nějaké té díry. Mám teď na mysli tu vědomostní. Tak se mějte dobře. Ahoj.